Dobrý den, v pravidelném čase vám přinášíme váš pardubický zpravodaj. Nenechte si ho ujít. 9 let. Takovou dobu čekají sportovci z SKP Hvězdy Pardubice na výstavbu nové haly pro zimní přípravu, která by pomohla jak zdravým atletům, tak i zdejšímu úspěšnému oddílu handicapovaných sportovců. Kvůli chybějící hale nemohou tělesně postižení od listopadu až do jara své disciplíny trénovat. Sportovní klub Pardubické Hvězdy má na 600 takzvaně zdravých sportovců a taky oddíl tělesně postižených. Necelá stovka handicapovaných, kteří se zaměřují především na vrhačské disciplíny, jezdí na městský atletický stadion trénovat z celé republiky. Hala pro zimní přípravu, která by byla přizpůsobena i jejich potřebám, ve městě chybí. Postižení vozíčkáři mají trošku jinou termoregulaci, než má občan, který normálně chodí, to znamená prostinou daleko dřív. Vendula Písaříková přivezla z loňského mistrovství Evropy tělesně postižených bronz. Diskař Jaroslav Petrouš drží mimo jiné ve své kategorii i rekord v hodu oštěpem. Stejně jako zbytek jejich týmu, i oni teď můžou v zimě maximálně posilovat. Házet budou zas až na jaře. Je to blbý v tom, že když něco člověk jakoby netrénuje za tu určitou sezonu, když je teplo, tak vlastně přes tu zimu to hrozně jakoby upadne. Je to hrozně těžký, protože samozřejmě ta konkurence ve světě roste a ve všech evropských zemích i na celém světě v podstatě ty atletické centra přes tu zimní sezónu jsou, takže oproti vlastně té světové špičce ztrácíme. Ty podmínky jsou opravdu velmi špatné. Já musím říct, že na to, jaké výsledky dosahuje Hvězda Pardubice, které jsou špičkové, co se hlavně týče handicapovaných a jejich sportů, tak opravdu to jsou nedůstojné podmínky. Vedení města se ale loni podařilo vykoupit soukromé pozemky, které atletickým areálem procházely, a teď může plánovat i rekonstrukci tribuny, schátralého zázemí i výstavbu haly, aby to mohlo sloužit co nejširšímu počtu sportovců. My jsme právě chtěli udělat workshopy tak, abychom ten městský atletický stadion uchopili jako celek a tak, aby byl vyhovující pro co možná nejširší to, co by měl městský atletický stadion plnit. Hala by nám všechno vyřešila, že jo? To by neznamenalo, že 30. října ukončíme sezónu. Pokud půjde vše podle plánu, mohl by se městský atletický stadion dočkat nové podoby i s halou už do 2 let. Právě narozená miminka v Pardubické krajské nemocnici už mají nové zavinovačky. Ušili je pro ně v rámci terapie pacienti léčebného ústavu Albertinum v Žamberku. 40 různobarevných zavinovaček tak vylepší nemocniční komfort pro ty nejmenší pacienty. Doby, kdy byla miminka v bílých nemocničních zavinovačkách, jsou dávno pryč. Novorozenci mají krásné a barevné zavinovačky, které je ještě více přiblíží mateřskému teplu. Není to ale nejlevnější záležitost. Proto se také sestřičky z léčebny v Žamberku rozhodly pomoci a získali sponzorský dar na nákup materiálu pro zavinovačky. Ty pak půl roku šili samotní pacienti. V naší ergoterapeutické dílně šijeme a vytváříme různé výrobky. Tak jsme si říkali, aby to bylo co nejčistší a nejpříjemnější pro ty miminka. Já jsem nesmírně šťastný, že nezůstáváme v té péči o tyhle ty děti osamocení, protože jsou to děti, které jsou závislé na tom, co jim ta naše společnost a naše zdravotnictví, naše péče může poskytnout. V Pardubické nemocnici se měsíčně narodí 100 až 120 dětí. V nových zavinovačkách budou moci být i miminka, která se narodila tento týden. Anička a Daneček, a nejenom ti. Darované zavinovačky dostanou tak například i děti, které se narodily předčasně. I do inkubátoru lze dát rychlo zavinku, že to miminko se tam cítí líp a že ten komfort novorozence je strašně důležitý opravdu už při tom startu toho miminka tady na ten náš svět. Pro sestry z odborného léčebného ústavu Albertinum Žamberk nebyla výroba zavinovaček jedinou pomocí. Nyní se svými pacienty chystají keramické dárky pro maminky novorozenců v Pardubické krajské nemocnici. Rekonstrukce Teplého ulice skončila, komunikace je znovu celá otevřena. Generální oprava trvala od července a přinesla množství uzavírek. Teď už je ale důležitá tepna, po které projede denně 10 000 aut po 3 etapách průjezdná. Má nový povrch, který by měl výrazně snížit hluk z dopravy. Opraveno je i odvodnění a kanalizační přípojky.
Za jízdu na černo si v pardubické městské hromadné dopravě brzy připlatíte. Ročně totiž odchytí revizoři v krajské metropoli skoro 10 000 lidí bezplatné jízdenky. Ten, kdo zaplatí pokutu na místě, vytáhne z peněženky 750 korun. Pokud ale neuhradí sankci ani do 10 dnů, bude ho to stát mnohem víc. My od 1.12. letošního roku navyšujeme maximální výši přirážky k jízdnému na 1500 korun. Umožňuje nám to změna legislativy. Historicky první národní potravinová sbírka se konala v sobotu i v Pardubicích. Odstartovala v 8 hodin ráno a skončila v 8 večer. Tím, že se akce konala přímo v obchodech, nemuseli lidé s trvanlivými potravinami pro charitu nikam daleko chodit. Darované výrobky vozilo auto do střediska potravinové pomoci v Chotovicích u Litomyšle. Podle průzkumu žije pod hranicí chudoby téměř každý desátý Čech. Pardubice hostily v sobotu celorepublikové finále soutěže Senza Babča 2013. Letošní volba nejlepší babičky Česka byla už šestou v pořadí. Podmínkou účasti bylo mít alespoň jedno vlastní vnouče. Ačkoliv byly soutěžící dámy z celé republiky, titul i cena za druhé místo zůstaly v Pardubicích. Do finále netradiční akce, která měla na počátku 40 soutěžících, se dostalo 8 babiček. O tom, která z nich se bude nakonec radovat z titulu, rozhodovala 11členná porota v 6 soutěžních disciplínách. Klasické disciplíny jsou, to jsem já, to znamená, že se představí v časovém limitu. Potom je volná disciplína. Kromě toho museli soutěžící babičky prokázat i postřeh při zhášení náhodně rozsvěcovaných žárovek. Čtveřici dam s nejvyšším počtem získaných bodů pak ještě čekali odpovědi na vylosované otázky, simulace řešení problémových situací s vnoučaty a také valčík s baletním mistrem a zároveň i porodcem Vlastimilem Harapesem. Ty finalistky, těch 8 finalistky, všechny jsou skvělí. Jednoduché to nebylo hodnotit, protože dámy byly velmi kvalitní. A tohle už je trojice nejlepších. Jako třetí se umístila Anna Tesařová z Hroznětína. Druhé místo obsadila Miluše Horská a titul Senza Babča 2013, stejně jako šerpu pro Miss Sympatie, získala Jiřina Davidová. No, to je úplně fantastický, protože já taková jsem. Já jsem Senza Babička. Mám 5 vnoučat a moc děkuji všem, co mi dali hlas. Člověk je tím životem udachmán. A jsou lidi, kteří se tomu dokážou zasmát. To je pro mě hodně povzbudivé. Soutěžní odpoledne zpestřili svými vystoupeními také tanečnice ze stejnojmenného klubu Senza Babča či juniorky z pardubického tanečního studia HPM. Vítám vás u rozhovoru týdne dnes na téma nový terminál na pardubickém letišti. Po posledním jednání hlavních akcionářů, tedy města a kraje, to totiž vypadá, že s realizací se brzy začne. Více už nám prozradí ředitel společnosti East Bohemian Airport Jan Andrlík. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, na úvod nám prozraďte, jak dlouho už o nový terminál usilujete a proč? O nový terminál usilujeme už asi takových 7-8 let, protože už po tuto dobu cítíme potřebu toho, abychom vytvořili kulturní přistání pro naše kulturní prostředí pro naše cestující a také proto, že se nám neustále navyšuje kapacita těch letů a počet cestujících, takže už to bylo vlastně ta absence terminálu byla už vlastně brzda. A v letošním roce i přes nevyhovující podmínky je pravdou, že jste odbavili rekordní počet cestujících. Je to tak, kolik lidí celkem z tohoto letiště vycestovalo? Je to pravda. Minulý rok, který jsme skončili asi na 125 tisících cestujících, už máme překročený v této době a nyní máme už asi 165 tisíc odbavených cestujících, takže vlastně ten počet cestujících se opravdu zvyšuje každý rok. Reprezentativnější a určitě větší odbavovací prostory by si letiště určitě zasloužilo. V čem je tedy problém? Proč do této chvíle nebyl vybudován? No, problém byl samozřejmě finanční. Dneska je ta situace v rozpočtech veřejných sektorů velmi napjatá a proto jsme museli počkat až na takovou dobu, kdy bude ta společnost natolik silná, že dokáže vzít úvěr a tento úvěr splácet. Takže ta doba už nastala a můžeme teda stavět. V minulém týdnu se uskutečnilo jednání zástupců z města a kraje. Prozraďte nám, k čemu jste dospěli, jaký je výsledek?
Toto jednání především bralo v úvahu dopracovanou studii společnosti KPMG, která vlastně byla to taková třetí nebo čtvrtá studie, které měly prokázat schopnost společnosti ten úvěr splácet a schopnost se dál rozvíjet. Všechny tyto studie dopadly příznivě pro společnost a o právě tyto dvě, to společné jednání Rady města, Rady kraje mělo potvrdit výsledky těchto studií a, jak se říká, dát nám zelenou jako majitele společnosti k tomu, abychom zahájili všechny přípravy k výstavbě. Zelenou jste tedy dostali? Zelenou jsme dostali, ano. V tuto chvíli budete nějakým způsobem zpracovávat finanční analýzu nebo už je na stole a víte, jakým způsobem to financování bude probíhat? My víme, co jsme schopni splácet, na jak dlouho potřebujeme úvěr a přibližně i jak budou vysoké ty splátky. Samozřejmě teď nás čeká jednání s bankami, od kterých budeme požadovat indikativní nabídky a budeme vyhodnocovat, která z těchto nabídek bude pro nás nejpříznivější. Jakým způsobem se na tom bude spolu podílet město či kraj? No, určitě je město i kraj je zastoupeno v představenstvu společnosti, takže všechny ty rozhodnutí, to znamená i rozhodnutí o výběru banky, budeme konzultovat s našimi majiteli a samozřejmě ten rozhodující hlas toho schválení bude zase na nich, i když třeba prostřednictvím toho představenstva. Primátorka i hejtman vám celý záměr posvětili, ale pravdou je, že to rozhodující slovo budou mít ještě zastupitelstva města i kraje. Obáváte se ještě nějakých komplikací nebo si myslíte, že už vše půjde hladce? Já si myslím, že materiály, které jsou připravené pro zastupitele jak města, tak kraje, jsou natolik průkazné a natolik jasné, že si myslím, že obě dvě zastupitelstva schválí ten návrh Rady města a Rady kraje a že nám ta zelená zůstane. Poslední otázka tedy, kdy se cestující dočkají těch větších a reprezentativnějších prostor? No, samozřejmě nás čeká ještě pořádný kus cesty. V současné době pracujeme velmi intenzivně na dokumentaci pro stavební povolení a prováděcí dokumentaci stavby. Potom teprve budeme znát vlastně přesnou částku, za kterou budeme stavět, i když těch 250 milionů je pro nás nepřekročitelných. A počítám, že když všechno dobře dopadne ze soutěží o generálního dodavatele, tak bychom mohli začít stavět někdy v polovině příštího roku a tu stavbu dokončit do konce toho roku dalšího. To znamená, myslím si, že na ten zimní provoz 2015 bychom měli už působit z nového terminálu. Jan Andrlík, ředitel společnosti East Bohemian Airport. Děkuji vám za rozhovor. Já vám taky děkuji, nashledanou. Rozhovor o pardubickém letišti udělal za dalším dílem zpravodaje.cz. Mějte se hezky a nashledanou.